Jo, dámy a pánové, vítám vás u novinkového mixu a jako vždycky platí, že tu máme spoustu zpráv, spoustu aktualit a spoustu spekulací, tak se tím pojďme společně probrat. Témata jsou v časových značkách, můžete proklikat podle libosti a samozřejmě platí, že víc informací a víc novinek si můžete vpálit na Instagramu novinkového mixu, tak tam hoď follow a ti nic neuteče. Já díky dopředu za každou podporu a pojďme se pustit do prvního tématu, který samozřejmě je o Marvelu. No a u Marvelu mám pozitivní info ohledně chystaných Avengers, protože dle známe Insidera, Daniela Rich Tmena. Ano, to tečko jsem nezapomněl, jde všechno jako na drátkách a týmovka s podtitulem Doomsday si měla stanovit start natáčení už březnu, tedy v marci příštího roku. Počítá se s tím, že produkce zabere cirka pět měsíců a Downy pak má podle interních informací točit rovnou tři měsíce. Takže to působí, že bude skutečně velmi výraznou postavičkou z hlavní porcí stopáže. Což je jedině dobře. Přeci jen má hrát jednoho z těch nejikoničtějších západáků. Marvel světa. Ikonou Marvel světa, ale nejen komiksového, je pak samozřejmě Spider-Man, který z New Way Home nadělil fanouškům ultimátní fanservice. Na jehož nástupce čekáme možná delší dobu, než jsme si zprvu mysleli. Tom Holland ale v novém rozhovoru potvrdil, že nedávno četl scénář a je očividně nadšený. But there's a few things we need to figure out before we can co víc, zdá se, že se v něm po kratší herecké pauze objevila zase ta chuť s tímhle hrdinou pokračovat ve vícero projektech a to fanoušci uslyší velmi rádi. Ten moment ale víme pouze to, že čtverka bude, že nabídne jak multiverse, tak street level zápletku a že Toma Holenda se Zendaya prožene na place režisér Shangchiho, Destin Daniel Creighton. Všechny ostatní informace o příběhu, záporácích a podobně jsou čisté spekulace a proto musíme ještě nějakou tu chvíli být trpělivý. Nicméně, jak se zdá, Tom Holland je ze scénářem spokojený a to je pravděpodobně ta nejdůležitější zpráva. Není to ale pouze o těch pozitivních zprávách, protože pokud někdo z vás netrpělivě vyhlížel Armor Wars, což byl původně seriál na Disney Plus, ohlášen už tři roky dozadu a následně překopán do filmové podoby, tak smutná aktualizace z úst ústředního herce do načídla. Ten totiž sdělil, že vůbec nic neví a že už delší dobu neslyšel od studia žádné novinky. Což upřímně tak trochu působí jako snaha na to postupem let zapomenout a zamest pod koberec. Neboť se vyhodnotilo, že Tonyho pravá ruka versus technologie nemá příliš velký potenciál pro úspěšný celovečerák. Hlavně po neúspěchu Quantum Manie, Marvels a především Tajné invaze, která měla sloužit jako jakási předehra k Armor Wars, bych se tomuhle tichému zrušení vůbec nedivil. A spíš bych postavu Rouce viděl jako vedlejšáka u někoho či něčeho jiného. Takže schválně, jen tak pro info mi napište, koho z vás by neexistence Armor Wars opravdu mrzela. Fakt mě to zajímá. Mrzet vás ale rozhodně nemusí, že těch komiksových zpráv je tentokrát trošičku méně, protože právě v těchto dnech se rozjíždí komikon v New Yorku a vůbec bych se nedivil, kdybychom se dočkali nějakého traileru či nových informací z nejbližších projektů. Do té doby se alespoň můžeme pokochat novým a velmi pěkným promo banerem, na kterém MCUčko prezentuje současné i budoucí tváře jejich brandu. Což teda mě osobně nejvíc zaujal ten čistší a daleko hezčí pohled na Red Hulka, že o stváří Harrisna Forda, který ho uvidíme ve čtvrtém kapovi, no a hlavně i první pořádný pohled na Herbieho z fantastické čtyřky, na kterou se, jak jistě víte, extrémně těším. OK, máme očkrnutý Marvel a teďkom si na hruď můžu vylepit krásné a čitelné esko, protože je na čase vyvenčit jednoho super psa. Ano, ano, tímhle trapným oslým odpalu nejdůležitější zprávu z DC světa, neboť James Gunn na svých sociálních sítích pousnul nový pohled na Supermanův film, a současně i první pohled na jeho věrného čtyřnohého parťáka Krypta. A ano, nepřekvapím vás a opět budu velmi pozitivní, protože mě, mě se to kurde líbí. Opakuju to tady už po XT, ale komiksový Superman je v jádru Mirek Dušin. Mírotvůrce, naivní kluk z Kansasu a skautík, který svou radostí a optimismem dává naději celé společnosti. Takže ten fakt, že si emaří od Zaka Snydera myslí, jak se musí Superman mračit, být neustále v depresi, zabíjet a chodit ve sloumu v dešti a tmavém filtru. Měsíce mrzí, ale vzhledem k tomu, že s tím nic neudělám, tak jen dodám, že téhle věrnější a optimističtější verze syna z Kryptonu se prakticky nemůžu dočkat. Už jen proto, že Gun přiznává tu komiksovost, tu barevnost a typickou unikátnost, kterou potvrzuje i prostou skutečností, že Clarkovi pořídil psíka. Krypto nemá podle Jamese mluvit, což by se po vzoru Roketa nebo King Sharka předpokládalo. Tady, stejně jako třeba Eagly v Peacemakerovi, dojde pouze na ty zvířecí zvuky. Takže se připravme na hromadu roz milého štěkání. Designově a tedy i plemenem pak krypto skládá poctu spíše starším komiksovým předobrazům, přece jen je to mimozemšťan, což jasně naznačuje i komiksové vystřížený záběr téhle osamělé dvojice hrdinů sedící na měsíci a pozorující naší planetu. Což teda nebyl by to James Gunn, kdyby do tohoto projektu nedal kus sebe sama a znovu nedokázal, jak mu extrémně záleží na zvířatech. Ve zkratce si totiž před cirka rokem sám pořídil z útulku psa, se kterým to ze začátku neměl příliš jednu no a jeho příběh se tak trochu vepsal i do samotného příběhu Krypta. Což jako, nezlobte se na mě, ale je hrozně kouzelný. Což teda docela kouzelný bylo i to moje načasování v rámci předchozího mixu, kdy jsem tak nějak hypoval, že dost možná budeme znát nového herce Johna Stewarta pro seriálové Lanterny a ono se to záhy o pár hodin později potvrdilo. Herec Adam Pierre se tak oficiálně stává jedním z galaktických policistů DCU a mentorovat jej bude starší Hal Jordan v podání Kyla Chandlera. O tvůrcích jsem tady také mluvil, ale jen rychle zopakuju, že na tom makají ti, co dělali na peckách Slow Horses, Ozark, Lost nebo Penny Dreadful, že se má jednat o drsnější detektivku ve stylu True Detective, že produkce vypukne už začátkem příštího roku a že kolem jedné z ženských rolí, údajně potenciální halovy lásky, se současné chvíli točí Kelly McDonald, známá z oceňovaného seriálu Imperium Mafie v Atlantic City. Aby těch cool zpráviček v rámci DSU nebylo málo, tak nám Gun udělal radost i v rámci písmy u kterého opět platí, že napsal scénář pro všechny epizody, ale tentokrát si natočí pouze polovinu. No a ta fotka, kterou sdílel z natáčení, vyvolala slušné halo a fanoušci se mohli doslova přetrhnout v tom, aby odhalili totožnost tajné postavy u táboráku. Má teda indiánské rysy, což by docela sedělo k Longshadowovi, tedy apačskému vůdci, jehož schopností je kromě klasického bojového výcviku a výdrže i růst těla do abnormální velikosti. Zda se ale opravdu tahle atypická postava potvrdí, to se pravděpodobně jen tak nedozvíme a budeme si muset počkat buď na premiéru, anebo první trailer. Což teda, když jsem u těch trailerů, tak nemuseli bychom tak dlouho čekat, abychom se dočkali nové ukázky na Creature Commandos. Ty jsou totiž v tuhle chvíli hlavní atrakcí na zmíněném komikonu v New Yorku a právě tam se přepokládá, že se dropne nový pohled na tenhle tým netradičních antihrdinů, jenž vykopnou letos prosinci nový směr DC světa. Tak si držme palce, ať se ta ukázka dostane i ven na veřejnost. No a já mám sice dokomiksováno to, ale nutně neznamená, že bych se zbavil nějakých adaptací. Ba naopak, mám tady hned trio velice zajímavých projektů. Už je to totiž nějaká doba, co se oznámilo, že šikula Edgar Wright, který ho miluju skrz Baby Drivera, Scotta Pilgrima, Cornetto Trilogy či Last Night in Soho, chystá nový celovečerák na motivy Kingova románu Running Man, u nás přeložené jako běh o život. V té knize je lidská společnost svědky zvrácené reality show, při které jsou účastníci loveni jako divoká zvěř. Což byl sám o sobě velmi zajímavý námět v takže vás asi moc nepřekvapí, že ve volnější filmové adaptaci hrál v minulosti i třeba Arny. Film ovšem tehdy Kingovi neudělal moc velkou radost, údajně skrz zásadní úpravy příběhu, tak snad to v případě druhého, modernějšího pokusu vyjde o něco lépe. Edgar Wright totiž získal do stále oblíbenějšího sympatiáka Glena Poula a minulý týden se k obsazení přidala jak Katie O'Brien, viděná naposled v sexy thrilleru Zatracená krvavá láska, tak třeba Josh Brolin který se má zhostit hlavního záporáka do konce roku se má rozjet natáčení a premiéry se pak máme dočkat 25.11. příštího roku. To druhá adaptace se pak týká mega japonské mecha série Voltron, kdy tuhle 80-kovou animovanou záležitost bych asi nejvíce mohl přiblížit k u nás velmi známým strážcům vesmíru či novějšímu Pacific Rimu. Hrdinové totiž v tomhle příběhu využívají robotických šelem, ze kterých se pak dohromady skládá jeden humanoidní gigantický robot jménem Voltron, se kterým pak bojují ve vesmírných končinách proti mimozemským nepřátelům. Tomuhle přepálenému sívku se už předčasem upsal režisér Rosen Marshall Tarber, který uměl bavit s komediemi Vybíjená nebo Millerovi na tripu. Nicméně v posledních letech se bohužel dosti zaseknul s Dwaynem Johnsonem na spektáklech z ranku Mrakodrap Red Notice. Voltron by už z principu věci měl být tím velkolepým blockbusterem za spoustu peněz. No a proto potěší, že v něčem tak masivním uvidíme sympatiáka Henryho Kevilla, který má skrz posunuté natáčení Highlandera volno a proto se upsal tomuhle projektu. Tak schválně dejte vědět, co říkáte na to, že uvidíte Henryho Kevila, který pilotuje gigantického Mecha. Já si myslím, že to může stát za to. No a ten segment s adaptacemi dokončím i herní franšízou od SEGI, které se zase upsal Sam Hargrave, který bodoval na Netflixu s duem akčňáků Extraction, AKA Vyproštění. Projekt Shinobi sází především na akci, takže tahle tvůrčí volba dává naprostý smysl. A i když já osobně tuhle údajně víc jak 14 dílnou herní frančízu jakože vůbec neznám, tak má jak v domovském Japonsku, tak ve světě obrovskou tradici. Čili by z toho mohla vzniknout solidní samurajská variace na Johna Vika. I v Shinobi totiž hlavní hrdina touží po pomstě a zabíjí své nepřátele na x různých způsobů. Scénář pak sepisuje pod univerzalem Ken Kobayashi, který nedávno potěšil s animákem Hitmanky či a24 dramatem Sany. No nevím jak vy, ale těch samurajských hrubanic s dobrou choreografií není nikdy dost. Takže já, já jsem velmi zvědav. No a zvědav jsem i na nové projekty u slavných režisérů, kteří konečně podhalují, co to tedy chystají. Tak to pojďme probrat. Nolan si po Oppenheimerovi užíval enormní úspěch na všech frontách a možná právě proto, jak mu s dobovým spektáklem šlo studio Universal naproti, tak se rozhodl u nich zůstat a příští film plánují vypustit už 17. 7. 2026. Tradičně půjde o biák točený na IMAX z kamery, tradičně je všechno pod rouškou tajemství a tradičně se kolem obsazení točí někdo, s kým Nolan v minulosti už pracoval. Tentokrát by si po vedlejších rolí v Interstellaru či posledním Oppenheimerovi měl polepšit Matt Damon, který se dle informací zhostí přímo u střední role. O scénář a produkci se postará jak Nolan, tak jeho osobní i pracovní partnerka Emma Thomas, s tím, že kamery se mají roztočit již začátkem příštího roku. Ohledně zápletky či dokonce žánru panuje spousta spekulací a zatím to vypadá, že půjde o takový mix špionážního thrilleru, bojových letounů a tématu odcoství, z čeho si člověk může vyvodit prakticky cokoliv. Ale ať už to cokoliv bude, hádám, že Nolan je takové jméno, že stejně bude pod šíleným drobnohledem. A to je sakra dobře. Dobře, ale i pro mě je, že po letech zase něco kutí JJ Abrams, který si dával po negativních zkušenostech ze Star Wars světa solidní pauzičku a dlouho se šuškalo, co a jestli vůbec nachystá příště. Zdálo se, že kolem jeho chystané originální novinky poletují jména z ranku Glena Poula či Jenny Ortegy, ale nakonec je pravda dost možná jinde a skrz Instagramovou fotku od Dwayna Johnsona se potvrdilo, že právě pan Skála s Ebremsem na něčem novém spojili síly. Což jasně nemusí nutně znamenat, že jde o projekt, který Ebrems režíruje a klidně může jít o produkci či výpomoc. Nicméně odpověď na tuhle otázku se pravděpodobně jen tak brzy nedozvíme, protože o téhle novince nevíme absolutně nic, kromě samotné fotky. U ní mimochodem rok zmiňuje, že po letech domlouvání se konečně sešli, popili, pokecali a dali dohromady něco, co bude fakt zábava. S tím, že novináři potvrdili spolusedícího za Pena, který sepsal Ready Player One, Free Guy či starší X-Meny, jakožto scénáristu téhle tajuplné novinky. V lepším případě tak Abrams v tuhle chvíli plánuje hned dva filmy, v tom horším případě pouze jeden. Jelikož mu držím palce, byl bych rád za cokoliv. Což když už jsem nakousil toho dvejna, tak ten chce po letech konečně víc ze své herecké škatulky a dokázat, že má navíc než na klasické a ploché blockbustery, kdy právě jeho prvním krokem k téhle změně má být herecká výzva ve filmu The Smashing Machine. Ten zasadí výrazně zamaskovaného herce do wrestlingového prostředí, kdy mu ženušku sehraje Emily Blunt a svůj um pod experimentálním studiem A24 předvede díky režijní jistotě v podobě Bennyho Savdího, který v minulosti natočil se svým bráchou oceňovaný drahokam nebo dobré časy. Což mimochodem právě jeho brácha Joe Savdy chystá taky samostatný film pod A24 a tam by se zase měl předvést Timothy Chalamet, jakožto slavný pingpongový hráč Marty Reisman ve filmové biografii zvané Marty Supreme. Což teda klobouk dolů, dva bráchové, kdy oba jsou super režiséři a oba teďkom točí zajímavě vypadající žánrovky se super obsazením. A 24 z nich musí mít fakt radost. Poslední radost v rámci režisérů pak pošlu směrem k fanoušku Michaela B., který se dost možná díky úspěchu čtvrtých mizerů vrací ke své celovečerní prvotině, tedy k první mizeru. A plánuje oprášit spolupráci s hercem Willem Smithem, a to u filmu Fast and Loose. Tenhle biák se chystal ještě před covidem, ale Will měl od té doby <coughs> fackovací eskapády, na které se však už úspěšně zapomnělo. A proto je novinka zase na pořadu dne. V ní by měl Will sehrát úlohu chlápka, který ztratil paměť a jen si nevybavuje, zda je hodným nebo špatným člověkem. Podle všeho totiž žil dvojím životem: jednak jako mafiánský bos namočený v kriminalitě a druhá jako agent CIA v utajení. Jaký charakter v něm nakonec vyhraje, to se dozvíme až v kině, což by nemuselo dlouho trvat, neboť obě jména nemají v tuhle chvíli rozjednané jiné projekty a nic by jim tak nemělo bránit ve startu produkce. Doplním, že jedním z producentů je potom David Leach, stojící za Johnem Wickem, Bullet či Kaskadérem. Takže nás snad čeká poctivá popcornová šleha. Vás ovšem teďkom čeká šleha v rámci nějakých bleskových novinek, tak se pořádně připoutejte a vám nic neuteče. Padla nám první klapka u čtvrtého a pro studio i zdánlivě posledního dílu končí. Juringu, alespoň v rámci hlavní série a tedy i příběhů hrdinů Vorenových. Rozlučka ponese název Poslední rituál a bude jimi na svědomí tvůrce třetího filmu, takže fanoušci asi mohou tušit, co přibližně kvalitou a stylem očekávat. Datum premiéry je pak stanoven na 4. 9. roku 2025, což teda v roce 2025 má dorazit i nová série Zaklínače, která se nedávno dotočila a paparazzi získali pár fotek k dobru, na kterých vidíme kromě přeobsazeného Geralta, nově stváří Lyman, Hemswortha i tolika probíraného a kontroverzního upíra Regise v podání Lorence Fishburna. No, nevypadá to moc dobře. O to víc, když jsme se nově dozvěděli, že přeobsazen nakonec bude i z neznámých důvodů ve Semir. Tahle série se tak postupně rozpadá jak domeček z karet a i samotný Netflix asi bude rád, až to bude mít za sebou. Před sebou ale naopak tenhle streamovací gigant má dost možná velkou francízu, protože se jim povedlo zakoupit práva na komiksovou řadu Amulet, která vychází i u nás a kterou chce Netflix překlopit do animovaných filmů. Ten první zaraptuje logicky úvodní komiksový díl a scénář má dokonce sepisovat autor předlohy, Kazuki Buishi. Přičemž produkčně mu má pomoci veterán Sean Levy, který má u Netflixu prsty třeba ve fenoménu Stranger Things. Pokud se zadaří využít speciálního stylu Ala Nimona, mohlo být o fajn animák. Tak snad se to vyvede. No a v závěru tohoto segmentu to pro vás mám spoustu seriálových potvrzení. Reacher se v příštím roce má vrátit s třetí sérií a Amazon objednal. Řadu čtvrtou. Netflix naopak příští rok uvítá druhou řadu nočního agenta, který byl automaticky prodloužen na řadu třetí. Jejich romanťárna Nobody Wants Dis, kterou Hroty rozebíral v posledním Geeketsu, se pak skrz solidní čísla dočká řady druhé a Apple zase dělá radost s potvrzením třetí řady terapie pravdou. No a Hulu teprve čeká na premiéru 8. rika s Mortim, ale už teďkom prodlužují na řadu 11 a na řadu 12. Takže fandové různorodých žánrů mají bohaté vyhlídky. No a na závěr taková menší chuťovka pro fanoušky teorie velkého třesku, aka The Big Bang Theory. To byl svého času neuvěřitelný fenomén, který se dočkal 12 řad a dokonce i svého prequelu o mladém Sheldonovi. Tenhle návrat do minulosti si možná k překvapení všech vybudoval vlastní populárnost trvající 7 řad. A proto už méně lidí překvapilo, že se těsně před koncem rozjeli práce na navazujícím sitcomu o bráchovi Georgimu s manželkou Mandy. Ti si odbili premiéru první epizody už tenhle týden a asi se tak nějak očekává, že se to opět chytne a dočká plodné budoucnosti. Nicméně, jestli jste si mysleli, že příběhů ze světa Velkého třesku je až až. Tak vězte, že CBS ze streamovací Maxem a tvůrcem všech těchto seriálů, Chuckem Lowrim dávají dohromady koncept další show. Ta se má pro změnu točit kolem vedlejších postav, přesněji kolem komiksáka Stuarta, jeho asistentky a lásky Dennis a kamaráda slash geologa Berta. Tentokrát by se ale nemělo jít do minulosti a herci, jenž tyhle postavy stvárnili v teorii velkého třesku, jednají o návrat, takže je velmi pravděpodobné, že pokud se projekt schválí, tak si to tvůrci neodpustí a narvou tam i nějaké ty OG postavy. Což teda ruku na srdce, kdo by si před lety mohl vůbec doufat, že se z teorie velkého třesku stane takový mikrovers s různými projekty. To je úplně šílený. A šílený je, že jsem se konečně s tímhle blábolením dostal na samotný konec novinkového mixu. Takže díky všem, pokud jste dokoukali až do konce, napište, co vás nejvíce zaujalo a budu extrémně rád, kromě nějakých komentářů, lajků a odběru, když dropnete i finanční podporu, ať už donaty nebo když skočíte na Hero Hero. Nezapomínejte totiž, že na Hero Hero si díky tomu, že vás je tam tolik, tak garantujete pravidelnost všech možných sérií. A to je jak dobře pro mě, tak dobře pro vás. Ale teď už je to všechno, tak díky za pozornost a uvidíme se nebo uslyšíme zase někdy příště. Čus!